Tak Martin Štěpanovský nastoupil v naší brance, vystřídal Jirku Dolečka. Martina, kdy ses dozvěděl, že budeš chytat? Na začátku týdne, myslím, že Dolí měl nějaký špatný loket, musel postoupit nějaký zákrok, takže tam bylo jasný, že po tom zákroku chytat já. Jak ses na ten zápas chystal? Studoval jsi třeba i hru Pardubice, nebo jsi to nechal na trenérovi a na tom, co on sám připravil? Tak chystal jsem se na zápas jako na každý jiný a samozřejmě trenér nám nějaké informace předal, video, myslím si, že nás nachystal na soupeře výborně. Já jsem tady už párkrát hrál, takže jsem věděl, že to bude nepříjemný zápas. A oni jsou silní na balonu a zaplať vám, jsme to dneska zvládli. Ty jsi tam měl, řekněme, dvě takové výraznější zákroky, kterým si zachránil to naše jednobrankové vedení. Bylo to náročné ty dva zákroky udělat? Tak já jsem rád, že mě to tam, myslím si, že ten druhý poločas, že byl trošku takovej náročnější, jak říkáte. Jsem rád samozřejmě, že mě to trefilo, že jsem mohl tomu mančaptu pomoct a myslím si, že si vezeme tři body zaslouženě, protože jsme zatím vytěsnili, šli daleko, šli jsme za ním podle mě víc než domácí a bylo na nás vidět to odhodlání, že prostě chceme po těch dvou kolách naplno budovat. Všimli jsme si také, proč to nepřiznat, i některých chyb, kterých se dopustil při nějaké rozehrávce. Bylo to vinou nervozity terénu nebo... Ne, to určitě ne, mě píchlo ve svalu a už jsem nemohl odkopávat a dneska musím podívat klukům stoperům, který za mě odkopali ty odkopy, a protože já jsem fakt odkopnul podobně mohl. Takže jsi určitě rád za tu přestávku, abys to dal také dohromady. 100% uvidíme, doufám, že to nebude nic vážného, že budu dobrý a teď se budeme chytat naprostě o 14 dní. Vyhráli jsme po tom, co jsme dvakrát v těch předchozích dvou zápasech také vedli, ale tentokrát jsme tedy to vítězství udrželi. Na jaře jsme tedy neprohráli, stále držíme sice odstup nějaký od těch vedoucích, ale přece jenom se to možná mírně snižuje, tak je to dobré i pro pocit v kabině. Tak samozřejmě máme teď reprepauza, máme klid na tu přípravu 14 dní vlastně na ten Prostějov a samozřejmě jsme rádi, že to snižujeme ten odstup na ty nad náma, protože jsme chtěli tam trošku plánět a když budeme dělat ty body, tak si myslím, že by s námi mohli ještě nahoře problémy.